Takže čus, jmené hacker. No a já vás vítám u tohle dalšího openingu. V tady tom openingu budeme se pochopitelně otevírat co playdropy. Bude to takový trošku jiný opening, protože vám tady v tom videu chci říct, proč je lepší otevírat komonky než rare supply dropy. Tato informace není úplně potvrzená, prej i samotný Wonderhaar říkal, že rare supply dropy prostě nejsou úplně tak dobrý a neplatí se otevírat, nevím, je to prostě co jedna bába říkala, netuším, jestli je to pravda. Každopádně, tady v tom videu vás chci přesvědčit o tom, proč je lepší otevírat komonky než rare supply dropy. Otevřeme si opět 11 supply dropů, já otevřu nejdřív jeden rare, 3, 2, 1, teď. Takže tam by něco mělo padnout dobrýho, hallucination came on pro nůž, výborně. Výborně, dvakrát rare, OK. To je celkem fajn, pro peta jsem konečně dostal nějaký gesto, nice, OK. To ještě neznamená, že se vyplatí otevírat rare. Otevřeme si teď 3 komonky. A schválně, kolik rare nám z toho padne. Inferno, nic, pochopitelně nic. Nevadí. OK, jdeme na další. Tak. Taky nic. OK. Do třetice všeho dobrýho. OK, do čtvrtice všeho dobrýho. Jo, OK, takže prostě je vidět, že z nějakých těch 3 supply dropů, teda 4, 3, ta jedno, tak nějak, vám prostě ta rare věc padne. Tudíž za nějakých 40 kryptoký, no, neříkám, že je úplně dobrý si otevírat ten rare, je opravdu lepší otevřít si common supply drop z toho důvodu, že těch věcí vám prostě padne víc. A ještě jedna věc, co chci říct. Pár lidí prostě mi píše nebo psalo pod minulý video, že mají prostě smůlu, že v životě neotevřou takový supply dropy jako já, že prostě mají hroznou smůlu a že já jsem hrozný laker. Lidi, poradím vám, pokud chcete otevírat supply dropy, nechte si třeba, já nevím, nazbírejte si 100 kryptoký a otevřete 10 prostě komonek. Z těch 10 vám určitě něco dobrýho padne, já jsem tady otevřel 4 a padlo mi jedna rare, takže vidíte, že já takový štěstí nemám, jen prostě to tak nějak jaksi funguje. No prostě, když jich budete otevírat hodně najednou než jednotlivě, tak vám to ve finále vyjde tak, že prostě vám budou paky padat dobrý věci. OK, jdeme na další komon supply drop. OK. Legendary. Jo. Takže tady vidíte. Z 5 supply dropů, common supply dropů, mi padl jedna rare, jedna legendary. OK. Takže to máme prostě trošku, jak si ta převaha těch komonek tam furt je. Opravdu se prostě vyplatí spíš otevírat komonky než rare. Calling card, celkem pěkný, opět collector's calling card, který ještě nám ani jeden. Super, těch věcí, co můžete získat z toho supply dropu, je strašně moc, tudíž je hrozně malá šance, že dostanete, když už legendary nebo rare, tak právě nějakou kamufláž, no, nevadí. OK, poslední 3 kryptoký, 33, posledních 33 kryptoký a poslední 3 supply dropy. Třetí supply drop, úplně na hovno. Druhý supply drop. Taky čekám, že tam nebude úplně něco extra. OK, Sunshine pro nějakou sniperku, kterou v životě nepoužiju. OK, poslední supply drop. Pane bože, jestli mě máš rád, a jakože vím, že máš, protože já se mám rád, takže asi, no to je jedno. Každopádně, poslední supply drop musí být sakra něco dobrýho. Let's do it! Come on, ne, já chci rare nebo legendary. Tohoto úplně rare nebo legendary není a už vůbec to není epic. No nic, jak můžete sami vidět, nikdy ty openingy se prostě nezdaří i mně. Prostě jsou dny, kdy já prostě z toho supply dropu nedostanu vůbec nic, jak se mi vidíte. OK lidi, já doufám, že se vám tady to video líbilo, že jsem vám tak nějak dokázal, že je lepší spíš otevírat ty komony, ačkoliv tohoto video úplně není demonstrací toho, ale to nevadí. Aspoň jste viděli, že ne vždycky já mám štěstí na otevírání těch supply dropů. OK lidi, to je tak nějak všechno pro tady to video, užijte si zbytek dne, mějte se hezky a zatím čus.